Právě se nacházíme v zámeckém rezortu v Sobotíně, kde si představíme několik novinek firmy Fox pro rok 2023. Na tomto revíru se nachází kapři v rozmezí 5 až 10 kg. Většinou se jedná o lišce kolem 70 cm. Takže jsme si připravili jednoduchý montáže, kukuřici, obyčejnou splechovky, měkonkou, aby jsme udělali co nejrychlejší záběry. Chytáme tady hned pod břehem, nakrmili jsme si 3 hrstě kukuřice po 2 tývky a klasicky na šoulačku, úplně na jednoducho. Moje montáž se skládá z vlasce nebo z fluorokarbonu, 4, 5 kurvšank háček. Úplně nejjednodušší, co může být. Není potřeba na takovýchhle revírech, kde nejsou žádný vásky ve vodě, ničím laborovat. To nejjednodušší, tak jak to jde. Mezi skládacími pruty máme 3 typy. První typ je prut EOS Pro, který používám asi 2 roky. S prutem jsem maximálně spokojený, za ty peníze skvělá záležitost. Druhý typ je Explorer a momentálně novinka letošní je Explorer TI, který jsem si vzal dneska sebou na ryby. Je to absolutní špička. V těchto skládacích prutech jsou použity ty nejlepší komponenty, karbonový blank, shrink tube smršťovačka, sedlo Fuji. Už jenom jak ten prut vezmete do ruky, tak poznáte tu kvalitu. Mezi navijáky novinkou pro letošní rok je tento naviják XC 10 000, vyrábí se i ve velikostech 12 000, 14 000. 14 tisícovku bych doporučil na vyvážku, protože jsou tam hluboké cívky, vleze se tam minimálně 500 metrů 30 silonu. 12 tisícovka, 10 tisícovka na kratší pruty. Já jsem tady na to chytání zvolil krátký prut, takže jsem osadil 10 tisícovkou a myslím si, že na tuhle sestavu je to zároveň i dobře vyvážený naviják, takže super. Tento naviják jsem osadil novým vlastcem Exocet Pro, který má krásně zelenou barvu, takže splyne s většinou typy vod a zároveň je krásně podajný, takže ho doporučuji na pruty, kde chcete házet do velkých vzdáleností, protože oproti staršímu modelu vlasci je to opravdu znát, že hodíte o několik metrů dál. Další novinkou, která stojí za zmínku, jsou přehozy k bivakům Frontier, které vám z bivaků udělají předsíňku, kterou můžete využít například, když na rodinné dovolené s dětma, dáte tam 3 lehátka bez problémů, takže si užijete krásně rodinnou dovolenou. K těmto přehozům jsou dodávány 3 typy panelů. Pro přední část je to panel z moskytiéry nebo panel z PVC materiálu průhledného anebo pevný plný panel. Na boční části se dá použít buď moskytiéra nebo plný panel. Moskytiérů využijete hlavně při invazi komárů nebo v létě, když chcete, aby s bivakem procházel čerstvý vzduch. Za deštivého počasí bych použil PVC průhledný panel, kdy krásně vidíte ven a zároveň se vám dovnitř nedostane voda.
těchto přehozů jsem opravdu nadšený, protože z bivaků vám během krátké chvilky vytvoří další praktický místnost navíc, takže máte plnohodnotný stan, kde můžete s parťákem si dát do přední části dvě křesílka, stoleček a vegetit i v nepřízní počasí. Opravdu super věc. Dá se použít nejenom na ryby, ale i na výlety s rodinou nebo někde do kempu. Nyní se přesuneme do vrchní části naší expozice, kde si představíme nové háčky, nový vařič a nové pruty na daleké hody. Další novinkou pro letošní sezónu jsou pruty Horizon X6 a Horizon 6 Ti, které se mezi sebou liší typy oček. Oba pruty mají první naváděcí očko stejné, 50 mm, a dále typ Ti má jednopatková očka a klasická X6 Horizon má dvoupatková očka. Tyto pruty jsou osazeny luxusním karbonovým blankem, sedlem Fuji 18 a smršťovačkou na rukojeti. Pruty se vyrábí v délkách 3,60 a 3,90, v gramážích 3,25, 3,50 a 3,75. Dále mezi pruty ještě najdete i spodovou verzi na odhazování krmné rakety. Tyto pruty na mě na první pohled působí luxusním dojmem a díky použitým materiálům jsou opravdu lehké a použitelné na extrémně daleké odhozy. Jako další novinkou, která mě opravdu nadchla, jsou nové vařiče z hliníku a z nerezové oceli, které disponují infračervenou technologií předávání tepla, kdy během chvilky máte ohřátý celý hrnec vody. Je to hlavně způsobeno tím, že veškeré komponenty k vařičům pasují přesně na základnu vařiče, takže vám neuniká žádné teplo do bočních stran a tím šetříte čas i plyn. Nyní vám ukážeme, jak rychle trvá rozehřátí vařiče. Během pár vteřin. Máte ohřátý celý hrnec vody. Další novinkou, tentokrát sortimentu bižuterie, jsou nové háčky White Gape Longshank, které mě zaujaly hlavně prodlouženým ramínkem oproti klasickému White Gapeu, který znáte. A tyto háčky navazují na klasický vlasec nebo fluorocarbon rigidity, který má velikou výhodu v tom, že se nemotá jak při dalekých náhozech, tak při klasickém chytání, kdy já radši používám delší návazce, vyhovuje mi to, nemám rád, když to olůvko je blízko té nástrahy, protože si myslím, že ta ryba to dokáže nějakým způsobem identifikovat, takže i na ty sice krátké náhozy, ale s dlouhým návazcem, který by se vám v jiný materiál běžně zamotal, tak s tímhletím není absolutně žádný problém. Háčky perfektně sedějí, když zaseknete rybu, jak se říká učebnicově, za spodní pysk 9 z 10 ryb. Pro dnešek je to všechno, doufám, že se vám novinky líbily a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!